Kanalizace není černá díra ani odpadkový koš, kam lze cokoliv vylít nebo vyhodit. Co do kanalizace skutečně patří, určuje kanalizační řád. Nepatří tam chemikálie, ani jiné nebezpečné látky, tuky a oleje, hygienické potřeby, léky, ale také zbytky potravin ani zdrtičů odpadu, které mohou kanalizaci ucpat a umožňují potkanům přežít v kanalizaci. Tento program vám přináší Pražské vodovody a kanalizace. Sponzor pořadu. Kdo by to byl řekl, že si na jubilejní 40. 15 budeme muset počkat víc než půl roku a že se v podstatě ve stejné době jako v loni budeme rozjíždět zase po lockdownu. No, je to tak, jsme zase zpět a máme zase radost, že vám můžeme ukázat, co se v uplynulém měsíci stalo ve světě tenisu na našem území. Ohlédneme se za ostravským challengerem a za mužským ITF turnajem na spojích. A máme pro vás samozřejmě i další rubriky v čele s fyzioterapeutickým okénkem. Dost bylo úvodních řečí, servírujeme. Už 18 let se třetí největší město České republiky pyšní pořadatelstvím prestižního turnaje série ATP Challenger. První ročník se v Ostravě hrál v květnu 2004. ATP Challenger tady dostat jako určitě nebylo jednoduché, je o to velký zájem, ale tehdy se to povedlo a díky tomu, že držíme tu tradici a je o tento turnaj zájem jak z pohledu hráčů, tak z pohledu diváků, tak jsme rádi, že se nám to tady vlastně podaří držet už tak dlouho. Novodobá historie ostravského Challengeru napsala i několik málo vídaných příběhů. Ital Jannik Sinner se 2 roky po své ostravské finálové účasti vyšplhal do první 20 okruhu a v loni turnaj ovládl Rus Aslan Karacev. Ten se o pár měsíců později probojoval do semifinále Australian Open a necelý rok po svém ostravském triumfu pravděpodobně brzy minimálně zaklepe na dveře první světové 20. Jestli bude někdo z letošního pavouka následovat příběhy Sinera a Karaceva, to teprve uvidíme. Nejblíž k ním souděle výsledku budou mít Argentinec Renzo Olivo a Francouz Benjamin Bonzi, kteří spolu hráli o titul. Zatímco Olivo měl postup do finále ulehčený skrečí soupeře, Bonzi si ho musel vydřít proti Švédu Imerovi, se kterým se na kurtu proháněl 2,5 hodiny. Včerejšek byl pro mě zázrakem. Ve třetím setu jsem 3x nebo 4x byl o break pozadu, takže to, že jsem postoupil, beru jako zázrak. Ve finále začal lépe Olivo, který vedl po breaku v 5. hře a následném potvrzení už 4-2. Bonzi se ale nenechal nepříznivým vývojem znervóznit a po 4 vyhraných hrách v řadě to byl on, kdo si šel mezi sety odpočinout ve výhodě. I ve druhém setu měl první break Argentinec. Rozdílem oproti první sadě ale bylo, že ho nedokázal potvrdit, a to jakoby předznamenalo vývoj zbytku zápasu. Bonzi svého soupeře rebreaknul a to samé se mu podařilo zhruba v polovině druhého setu. A i když to byl i ve druhé sadě on, kdo ze začátku doháněl soupeřovi breaky, nakonec se po skvělém závěru utkání, kdy oba tenisté předváděli to nejlepší, radoval ze svého 2. letošního titulu na okruhu ATP Challenger. It's never easy to play a final. Finále je vždycky velký zápas. Renzo hrál velmi dobře a začal lépe. Já jsem ale nepřestal bojovat. Snažil jsem se do toho chodit agresivněji a povedlo se. Myslím si, že rozhodl servis. Bylo tam hodně breakballů, které bylo třeba odvracet. V každém setu se mi to podařilo a to byl podle mě klíč k úspěchu. O co přišel domácí fanoušek v singlu, kde česká stopa končí ve 2. kole, toho se mu dostalo alespoň ve 4. hře. Tam došli do finále Patrick Rickle a Andrew Paulsen.
Skončili ale těsně pod nejvyšším stupínkem, když podlehli dvojici Stachovsky-Polmans. Pražský tenisový areál na spojích byl v polovině května dějištěm vůbec prvního mužského futureu na českém území po dlouhých 7 měsících a to se odrazilo na hojné účasti. Hráči z několika zemí světa, včetně početné české enklávy, si to mezi sebou přijeli rozdat na tradiční RPM Prague Open. Jsem strašně rád, že konečně i ta covidová doba nám povolila za nějakých přísných hygienických opatření tenhle ten turnaj pořádat. Je to vlastně náš tradiční turnaj na spojích, už je to 7. ročník. Začínalo to na 10 000 turnaji, pak to byla 15, teďka jsme se dostali na 25. Přece jenom ta 25 už je i pro hráče, který jsou mezi 200 a 300, docela zajímavý turnaj. Takže myslím si, že letos je obsazení velice kvalitní. Dokladem těchto slov je například účast v současnosti nejlepšího juniora světa Dana Holgera Runeho, dále vítěze několika juniorských grandslamů Chun Shin Chenga z Tajvanu, nebo dalšího tenisty asijského původu, ovšem startujícího pod hlavičkou Spojených států a zároveň turnajové jedničky Tysona Kwiatkowskiho. Pozadu nechtěli pochopitelně zůstat ani čeští zástupci, kteří vzali pražský turnaj útokem a včetně kvalifikace se jich na dvorcích představila téměř 50. Od těch nejzkušenějších, jako je Adam Pavlásek nebo Jan Šátral, přes nasazeného hráče číslo 2 Víta Kopřivu, až po nastupující generaci, kterou mimo jiné představovali Jiří Lehečka, Dalibor Svrčina nebo Martin Krumich. To, že jsou turnaje v Česku, je super. To je vždycky paráda, člověk zná hodně lidí a je to takový více pohodovější, než by musel cestovat někam daleko. A hlavně skrz to cestování je to super a jsem za to hrozně rád. Jsem strašně rád, že všichni tady včetně tenisového svazu dělají maximum pro to, abychom my vlastně mohli hrát, mohli soutěžit a mohli dělat to, co nás baví, že tu možnost máme a snad to takhle bude trvat i dál. Jiří Lehečka byl jedním ze dvou českých hráčů, kteří to na turnaji dotáhli nejdále. Svůj loňský triumf ale obhájit nedokázal. Ve čtvrtfinále byl totiž nad jeho síly Francouz Guinard. Ještě o kolo dále došel Dalibor Svrčina, který taktéž v třísetové bitvě podlehl Jacku Draperovi z Velké Británie. Právě Draper s Guinardem si to na místní antuce nakonec rozdali v souboji o titul. Úvodní sada britsko-francouzského duelu nabídla v celku vyrovnanou podívanou, ve které oba tenisté ztráceli na servisu. Klíčovým okamžikem pak byl za stavu 5-4 vítězný míč Guinarda pro zisk breakballu a zároveň prvního setu. Mým cílem bylo tlačit, jít úder od úderu a možná tak soupeře víc unavit. A to se ukázalo jako dobrá strategie. Také ve druhém setu byl 2-metrový Francouz o něco přesnější a hlavně nedělal tolik nevynucených chyb jako jeho levoruký protějšek. Důležitým prvkem celého finále bylo to, že Guinard dokázal proměnit všech 6 napídnutých breakballů, což ho katapultovalo k vítězství 6-4-6-3 a zisku 8. titulu na okruhu ITF. Tento týden to bylo komplikované s počasím.
Vím, že to bylo těžké pro všechny, od hráčů až po rozhodčí. Ale zvládli jsme to úspěšně až do konce. A teď se cítím velmi dobře a jsem šťastný, že jsem v turnaji zvítězil. Ahoj, naše fyzioterapeutické okénko je zpátky. Zpátky je i Gábi Konečná. Gábi, ahoj. Všechny zdravím. V minulém dílu jsme se bavili o hlubokém stabilizačním systému a slíbili jsme si, že se podíváme na to, jak správně pečovat o své svaly. Takže Gábi, jak správně pečovat o své svaly? No tak já bych tady ráda zmínila dvě možnosti. Myslím si, že na svaly je potřeba nahlížet ve dvou kritériích. Jedno je jeho vlastně kvalita ve smyslu tuhosti a netuhosti a délky. Druhá věc je potom délka svalová. Pokud se jedná o úpravu tuhosti, tak máme takovou pomůcku, říká se tomu roller. Mnozí to možná znají, někteří ne, takže si později ukážeme, i jak ho použít. A pokud se týče délky svalu, tak samozřejmě klasika, stretching. Jo? Stretching ale není stretching jako stretching. Máme stretching statický a stretching dynamický. Tak jo, pojďme si říct hlavní výhody. Začneme tím rollerem třeba a můžeme klidně volně přejít ke stretchingu. Určitě dobrá věc na tom rolování je, že má nějaké výhody pro přípravu před výkonem, pak se dá použít i po výkonnostně. Před tím výkonem, díky tomu, že vlastně rolujeme svaly, tak se staráme o fascie, ty se změkčí, to znamená, dochází k lepšímu prokrvení svalu. Optimalizuje se tam právě ten poměr tuhost-délka svalová, z čehož potom plyne ergonomičtější výkon toho daného svalu. Z toho ale taky logicky plyne, že se dostaví později z únava. Takový to nástup únavy se oddálí při použití rolleru před výkonem. A co se týče povýkonnostně, tak samozřejmě rolování svalu po výkonu pomáhá zrychlit nebo nastartovat a zrychlit odplavování metabolitů, které se ve svalech nahromadily. Tím pádem urychlí i celý proces regenerace. V dlouhodobém hledisku pomáhá vlastně zvětšit flexibilitu svalů a tím pádem i rozsahy pohybu, což se může u některých kloubů hodit. Super, jak je to s tím stretchingem? Ten je výhodný v čem? A dá se taky použít jako před tréninkem, po tréninku? Určitě, je to přesně tak. Jak jsem zmínila, stretching statický a dynamický, je to přesně v tom, že jeden je vhodný před a jeden je vhodný po. Je to tak, že statický stretching se nám hodí až po výkonu, zatímco dynamický stretching předchází. Je v tom rozdíl i v tom vykonávání. Co se týče dynamického stretchingu, pokud si ho vezmeme předvýkonnostně, tak se jedná o komplexnější pohyby, ve kterých nezůstáváme, než jsou to pozice, ve kterých by se dlouho setrvávalo. Spíše jsou to takové komplexní pohyby, které se opakují třeba v 8 až 10 opakováních a odstupujeme od nich a děláme jiný stretch, který se stará o jinou svalovou skupinu nebo jiný svalový řetězec. Zatímco statický stretching by se trošku víc podobal tomu, na co jsme zvyklí z klasického stretchování, to znamená, uvedu se do nějaké pozice, ve které cítím silný nebo vnímavý až silný tah daného svalu a setrvávám v ní 15, ale klidně až 40 vteřin, záleží na tom, jak to kdo vnímá. U toho statického stretchingu, ale to samozřejmě i u dynamického, je důležité udržovat dechovou frekvenci, nepřestávat dýchat, to pro dýchání je vitálně důležité. A jak je to se zahřátím organismu? Protože já jsem se někde dočetl, že není dobré úplně ten stretching dávat jako hned, jako rovnou začít prostě se protahovat. Jak je to s tímhle? Určitě. Stretching jako takový vždycky navazuje po nějakém warm-upu. To znamená nějaké prohřátí ve smyslu vyklusání, mohla by to být jízda na kole, ale samozřejmě to, co se nejvíc nabízí u tenistů, je to právě nějaký výklus, proběhnutí se, srdce se dostane do tepové frekvence a svaly se dostanou do nějaké předehřáté verze, ve které je potom jednodušší a vhodné o ně pečovat, určitě ne za studena. Zároveň ale samozřejmě zase není radno zařadit ten statický stretching třeba před tím výkonem, protože tam by mohlo dojít k tomu, že ty svalové jednotky se přenatáhnou, potom nejsou schopny podat ten výkon. Takže warm-up určitě ano, potom se vlastně prodlužuje ten warm-up takovým dalším dynamickým pohybem a to už je vlastně sám ten dynamický stretching. Takže před tréninkem, před zápasem použijeme roller způsobem, takže dynamicky rolujeme několik opakování. Nikdy to není úplně rychle, ale je to poměrně dynamický pohyb, zhruba 6 až 8 opakováních opouštím danou oblast. Co se týče streče, následuje dynamický stretching. Ten je opravdu prostě pohyb ve více rovinách, nikdy to není izolované protažení jednoho svalu. A všechno to vede k tomu, aby se ty svaly nahřály
a připravili na ten výkon, aby se zvětšila jejich reaktibilita. Co se děje po tréninku nebo po zápase? Opět rolujeme, ale rolujeme trošičku jiným způsobem. Ten rolling se ještě zpomalí s tím, že pokud cítíme na nějakém místě opravdu nějakou povýkonnostní námahu nebo zatíženost, tvrdost toho svalu, tak čekáme a můžeme ještě větším přitlačením vlastně sami trošku rozmasírovat dané místo. Co se týče toho stretchingu, tak je to potom ten stretching statický, ve kterém můžeme zůstávat v těch vybraných pozicích déle. Využíváme toho, že sval byl už plně zatížen, je plně zahřán a můžeme se teda dostat do budoucí větší flexibility. A bráníme se tím vzniku těch zkrácení, které by dál mohly opotřebovávat klouby a tvořit nepříjemnosti, o kterých jsme mluvili dříve. V jakém by to mělo následovat pořadí? Když si představím, že skončí ten zápas, tak jak by ty kroky měly po sobě následovat? Tak po skončení zápasu určitě nejdřív nějaký cool down, to znamená, může být nějaký zase jenom jako vyběhnutí, nějaká jednoduchá aktivita, následuje ten rolling a následuje ten stretching. Vždycky jde o to, že ten rolling, když předchází, tak pracuje s těmi měkkými tkáněmi toho svalu, s těmi fasciemi a ty jsou vitálně důležité k tomu, jak se potom ten sval dál při tom stretchi, ať už dynamickém nebo statickém, bude chovat. Super, tak to jsme si řekli teorii a příště budeme už téměř jenom cvičit, takže Gábi, já ti děkuji a uvidíme se příště. Budu se těšit. Po delší pauze je zpátky i Česká stopa, která mapuje největší úspěchy českých mladých tenistů v zahraničí. Dneska začneme v Rusku, kde Maxim Mrva vyhrál turnaj Tennis Europe super kategorii hráčů do 14 let. Finalistce poslední pardubické juniorky Lucii Havlíčkové se zadařilo v Rumunsku. Po českém finále ovládla juniorský ITF turnaj druhé kategorie ve městě Oradea. Pardubickou juniorku nezmiňujeme náhodou, v Rumunsku totiž Lucie oplatila porážku z pardubického finále Sáře Bejlek. Společně pak děvčata vyhrála turnaj ve čtyřhře. Petr Brunclík vyhrál turnaj Tennis Europe třetí kategorie v albánské Tiraně. Dominika Šalková si přivezla titul ze čtyřkového juniorského ITF turnaje v Budapešti. Alena Kovačková zvítězila z pozice nasazené jedničky na turnaji Tennis Europe druhé kategorie hráček do 14 let v Mariboru ve Slovinsku. Spolu s parťačkou Sarah Melany Fajmonovou vyhrála Alena i turnaj ve čtyřhře. A ještě jednou do Tirany v Albánii. Vít Kalina tam vyhrál juniorský ITF turnaj páté kategorie. Spolu s Petrem Brunclíkem si ze stejného turnaje odvezl i deblový titul. Tak takový byl květnový 15. Přejeme nám všem, aby už se situace jen zlepšovala a mohli jsme zase normálně žít. Mějte se prima a snad na začátku července naslyšenou. Nejhezčí dovolená? Hotel Resort Relax. Pamatuješ? Venkovní regata, grill bar, přístaviště, čluny, půjčovna kol. Pojedeme tam znovu. A letos vyzkoušíme i nový bazén, whirlpool a sauny. Ano, jen tam si zregenerujeme tělo i mysl. Vzpomeň si, jak tam bylo krásně. Hotel Resort Relax Dolní Vltavice. Tam, kde je Lipno nejširší. Více na www.hotelresortrelax.cz.